Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího let's play z GTAčka. Hnedka takhle na začátku musím poděkovat za úspěch u deadlineu. Jsem rád, že vás tady to video bavilo a proto jsme si řekli společně s Jakubem, Javem a Kelem, že si zahrajeme takový další minihry, já nevím přesně jak se to jmenuje. Overtime Shoutout. Jo, dík, úplně šílený název. Ale cílem je doskočit tady na tu plošinu, co je ve středu a získat co nejvíc bodů. Jo, a Gejmr ma hned nahneval na začátku, povedal, že nechce být so mnou v týme. Tak za to ti to ukážem, jak se to hrá. Já nechci Java. No, tak dej 5. Tak dívaj, stojím na škole. Jakube! My máme 2 čtyřky. Kámo, spadl, promiň. Ty spokojný? Gamerik, stále nechceš být so mnou v týme? Chci být s Javem v týmu a nikdy jsem nic podobného neřekl. Takže lidi, samozřejmě zase budu rád, když dáte like, pokud byste chtěli další let's play takhle z GTAčka, z miniher. Oh, dík! Díky! Jak jako díky, tak... Vy jste nepřistáli? Ty ne. Počuj, a tam... Oh. Javo, koukej, jak jsem to potahal. To je dobrý, to je dobrý. Ok, môže byť. Dobre, Gamerik, musíme to trošku inak spraviť. Ano. Ideš prvý. Nebourej do mne. No však dobre, choď prvý. Je to teďka vyrovnaný, to jo. Jenom díky tomu, že som to ešte nejak zvládnul dobalancovať. Jo. Není náhodou na tom cooldown nabídko? Tak poď. To nepotřebuješ. Tady aspoň teda. Skáčeš, Javo? Kamo, musel som kvôli tebe dať znova tento padák, až by som ťa znova zrámoval. Na co děláš, proboha? Tak ja až neskôr dávam padák. To je tak vypočítaný... Javo? Ja to nemám vôbec vypočítaný. Uf, dobrý. Ja to nemám vôbec vypočítaný. Yes. 5 a 4. Kámo. Moment, tohle je asi poslední pokus. Jo, kámo, musíme dať minimálne 6 bodov a oni dnes mu pristať vôbec. Ježiš! Co ty tam děláš? Jo, ty tam jak letíš, prosím. Viděli jste, jaké salto jsem spravil vo vzduchu? Jo. Jo. Je to pravda, vyhraju to 5 bodů? Ne, tak 4. Jo, 5. Jo, ty kokosta si robíš. Děkuju. Jakube, busti vás, musíme jich zhodit. O, kámo, sme vás rozniesli, neskutočne. A počujem, to sme my ešte, ja som vám dal šancu, pretože som skočil do vody. Teď by to mělo být o něco jednodušší, je tam obří velký kruh a ten střed je za nejvíc bodů. Let's go! Let's go! Počkej, kde to je vůbec? Ve středu, před tebou. Počkej, já jsem nedal skok u toho, u té rampy. Ono to udělá docela dost. Tyjo, Javo, musíš to stočit, musíš to takhle stočit. Aha, povím. Práško, serus. Ach jo. Javo, koukej se snažit. Tyjo, saltíčko pro efekt lidi. Tak, to bylo pro efektík a teďka přistaneme hezky pěkně. Wow. Jak ty tu 5? Mám 5? Asi ne, no uvidíme. Nemáš 5, protože najíždím na tebe! Nice! Máme 4, 2? Máme 4. Jo, tak obod. Musím dát nějaký rozestup, bratře. Kamo, jaké salto jsem já hodil? A co teprve to moje? Já myslím, že ten padák můžeme otvárat do nekonečno, lebo už by bylo zle. Jo, no. Kamabonga! Yes, Kelo to nedal. Javo, 1 bod! Běž pryč, Jakube! Musíme vyhrát, já tady dělám ještě tričky takhle pro efekt. Kamo, to čo urobil Jakub bol triček pro efekt. Jo, vy děláte tričky ve vzduchu a já přímo na ten... na bodě. No ale to musíš sebrat bod, jinak se to nepočítá, že jo? Tak jo, tak znova, bacha. O bože. Vidíš, taky jsem teďka udělal skvělej triček. Nic neříkám už. Dívaj na to, Gamer. Dívám se na to. Hoď normální. Nice. Gamer, prečo si se nesnažil? Ale stejně bychom prohráli. Úplně stejně bychom prohráli, protože i kdybych získal i já 5 bodů, tak stejně bychom prohráli, že tam byl rozdíl 3 nebo 4 body. Tak tohle bude těžký teda. Kámo, počuje, Gamerik, já jdem na bogatý na střed? Já nevím, jak to tam vypadá vůbec, takže... Netuším. Nemali by sme ísť obidvaja. Pojďte obidva, všetci trátápujeme, všetci čtyři. Tyjo, čtverec, kámo. A na středu je pětka. Vezmeš pětku? No, já tam asi nedoletím. Já budu rád, pokud tam vůbec nějaký bod. Nedám nic. Nedám nic. Ani já. Oh. Já taky nedám nic. Jo, okej. Okay. Jo, Kelo dal bod. Kámo, já jsem ledva doletěl. Pěkně, Kelo. Jako tady, jestli někdo dá pětku, tak... Challenge accepted. OK, jdu na to. Tak je frajírek, jako, to už je hustý potom. Kámo, jako všetci... Gamer! Viděl jsi to? Kelo, taky si spad? Jo, ale já jsem stál na 5 tak pol sekundy. Nikdo nic? Hodně zajímavá mapa. Hele, salutíčko takhle. Jo, ne, že to do mě narveš, jo? Poj. Ne! Teď se si vám přetočil s tím padákem. Kámo, zase jsem přistal tu 5. Jdeš moc rychle, aby si tam dostal stát. To je konec? Jo, já nevím, jak to mám zpomalit, kámo. Teďka je poslední kolo. Musím dát tu 5. Posledná šance. Kámo, ne, my to musíme otočit. Gamer dal 3. OK, dobře, nedávám 5, jako chceš. Ne, chceš? Ne, dobře, tak jdem na 5, jdem na 5. OK, jdeme na 5, když tak to prohráme. Počkej, když jdeme všichni na 5, tak to nebude nikdo. Jdeme šetři na 5. Já to dám bez 5. Jak jako bez 5, na 5. Když přistaneš kdekoliv jinde, tak se to nerátá. Dobře, ani po vodě? Já jsem ani nemohl tu 5, kámo. Ne! Ty krásu, Jakube! Dle mého se oni musí zaseknout. Já si že myslím, víš, no. Jako nahnout auto. Jo. Byl jsem moc daleko, no. A s padákem prostě. Chalani, je to remíza, nikdo nepřišel na 5. Nikdo tady má 4 body. My máme rampy vedle sebe. Jo, všichni jedeme ze stejné strany. Já jdem robit sabotáž. Jdeme na 4 či na 5? Tak ty vem 4. Vezmeš jí? Cože? Jsi hodně vysoko. Extrémně. Mě to zabilo. Jak to se tam kotula? Dal jsem 5. Já mám nic. Gabriku, serus. Jedeš moc rychle. Čau, Kelo. Já jsem se snažil zpomalit, ale by se... Hej kluci, je normálně bacha, jo, když budete padat, tak si nenalítávejte na tu rampu z boku, protože mě to normálně odpálilo, když jsem byl z boku a mohl jsem normálně dopadnout ještě. No, tam máš žlutou zónu, že jo? Já jsem žádnou neviděl právě. To máš na minimapě? Jo, na minimapě, aha, OK. Tak to je jasný, že když letíš mimo mapu, že tě to nepustí. Ale já jsem byl třeba jako kousek vedle 3 zleva. Podvodníček, podvodník. Co? Kámo, máme to. Jakube, musíš doleva. Jakubovi to zastaví teď. Jakube. Co to je tady to? Co to je? Já jsem chtěl zhodit Gamer, ale ta 4 tě normálně zpomalí, když tam přistaneš. Nazdar, Gameři. Čau. Tady nějaký zdržovačky, co? My se naučili od vás. Jakub tam nedopadne ani. Dobrý. Jem na 4. Alright, pozdravuj tam. Ale hlavně tam zůstaň, Jamo. Jdeš na 5? Jsme na plánu, jdem na 5. Ne. Ani Kelo nedal. Byl jsem moc rozbehnutý, já jsem se snažil zabrzdit do Java, ale... Já jsem město měl po něm prešil. Čau, Gamere. No. Já jsem se chtěl otočit, říkal jsem si, že se to možná rozjede. Jakube, nemachruj moc. Plivní ty výfuku ještě párkrát. No, tak tohle dá, že jo. Dobrý. Mám 4. Nebr to, co jsi spravil. Ne, kámo, mě to couvalo, ale pak už se tomu nechtělo. Počkej, no, to normálně. Plan B. Plan B. Jak ono to normálně zpomalovalo, ten terč mi přišlo. Jo, ta 4 brutálně tě zpomalí. Takže asi vyrovnáno. Dáme finálovou a rozhodne se. Tak teďka se uvidí. Máme tady takovou hvězdicovou mapu, tak se uvidí, kdo bude ten největší frajer. Ale myslím si, že jeden bod jako nejde úplně moc minout. Hele, dohodneme se, tady nedá jeden bod, tak... Kamo... Vyberete, co si správně. Dva. Ono, mě to tady zaseklo. Tak, jeden bod se nedá minuť. Kámo, skoro pečka. Takže máme víc. Kelo, jako vážně si šel na jedničku. Vás zničíme já tady s Javem. Já jsem že to tak brutálně brzdí. Ty si chtěl dát brutální střed, že? Mám takový pocit. Já jsem chtěl dát, jak se to volá, na ten terčík to je. No střed zapade. Jo, přesně. Ale to bylo za jedno, no pochopíš to. Ještě kousek. No, len trojka. Trapná trojka. Javo, pojď. Jakub. Jakub. Javo, musíš dát aspoň něco. Jo, co tak to nič. Dvojka? Jo, je to tam. Jo, dvojka. Dobre, to se ještě dá. To se ještě dá. Hoši, my vás normálně tak zrušíme teďka. Ajajaj, vidím oranžový. Kelo. Já mám trojku. Kelo je na boku, ten se tam kutálí. Javo, čtyřka? Jo, čtvorka. No vy máte krásné dva body. Kluci, nechcete teďka skočit bokem a mi dát dvě pětky? Kámo... No to by se vy museli najít skoro dvě pětky. Jdeme do toho, jdeme do toho. Okej, deal. Běžte bokem, běžte bokem. My dáme buď to pětky nebo nic, Javo. Okej. Jinak se nám to nepočítá. Bereme to jako 18 bodů teďka, že máme. Dobrá. A buď to dáme pětky, my, anebo... Nebo my. Anebo vy. Kelo, jdeme na to. Je tam, bráško, přesně jak tam má být. Tak to ne. Ježiš, já to podělal úplně totálně. Já jdu na jedničku. Spadl jsem. Já jsem viděl, že obidva mali pětky na chvilku. Jo, já jsem dal pětku. Tak já jsem zastal na pětky, iba trošku jsem byl ještě rozbehnutý. Nicméně tady to bude už pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám líbilo. Můžete lajkovat, odebírat, zvonečkovat, však vy to znáte, takže... jo, mějte se hezky a zase u nějakého dalšího let's play zatím. Ahoj. Čus bus, autobus. Dare. Hello.